Most Miloše Sikory je ocelový nitovaný obloukový most z roku 1914 se spodní mostnicí přes řeku Ostravici. Jeho oblouky jsou dlouhé 60 metrů a vysoké 7 metrů. Celková délka mostu je 92 metrů a šířka je 16 metrů. Most je pojmenován podle Miloše Sikory, který podle legendy zachránil tento most před zřícením nacisty 30. dubna 1945. Most tedy spojuje Moravskou Ostravu na levém břehu řeky Ostravice a Slezskou Ostravu na pravém břehu řeky Ostravice. No a náš výlet dnes míří na Slezskou Ostravu, tak pojďte spolu se mnou přejít na pravý břeh řeky Ostravice. Zastavme se ještě a podívejme se na Ostravskou říční tepnu. To je řeka Ostravice. Pojďme si říct něco o této řece. Tato řeka Ostravice pramení v Beskydech, nebo spíše její dvě zdrojnice, Černá a Bílá Ostravice, které se u Starých Hamrů spojují a vzniká řeka Ostravice. Délka jejího toku je 69,1 km a nedaleko odsud, pod vrchem Landek, se vlévá do řeky Odry. Tady vidíte dominantu Moravské Ostravy, je to Ostravská Nová Radnice, ale my míříme na Ostravoslezskou.